Ahojte kamoši, dneska si společně představíme a podrobně zrecenzujeme nový notebook od Gigabyte Aorus 16X s GeForce RTX 4070 GPU. Tak pojďme na to. Gigabyte Aorus 16X je kompaktní 16-palcový notebook, který má díky malým rámečkům velikost podobnou 15-palcovému notebooku. S váhou pouhých 2,3 kg je velmi lehký a snadno přenosný. Tento notebook je certifikovaný NVIDIA Max-Q, což je sada účinných technologií podporovaných umělou inteligencí, které optimalizují herní notebooky s kartami GeForce RTX tak, aby poskytovaly vysoký výkon i v tenkém šasi. Za pomocí specifických funkcí, jako jsou CPU Optimizer, Rapid Core Scaling nebo Battery Boost 2.0. Pod kapotou se skrývá NVIDIA GeForce RTX 4070, což je skvělá volba pro hráče, ale i tvůrce obsahu. Díky této grafické kartě si užijete plynulé hraní a rychlé zpracování grafických úloh. Technologie GeForce RTX je jednou z hlavních předností tohoto notebooku. Nabízí funkce jako DLSS, která využívá umělé inteligence k zlepšení rozlišení, ray tracing a frame generations, což je dopočítávání mezisnímků pomocí umělé inteligence. Technologie frame generation se hodí hlavně tam, kde je úzké hrdlo výkonu procesor. Já sám to nejvíce pociťuji ve hře Microsoft Flight Simulator, kde se při letu nad velkoměstem dokáže zapotit i opravdu slušná sestava. Tak tam technologie frame generation hráči zajistí prakticky vždycky plynulý zážitek. V podstatě by se lajcky dalo říct, že tato technologie vám dokáže zdvojnásobit počet snímků ve hrách, které ji podporují. K plynulému zážitku z hraní přispívá i NVIDIA Reflex. Pomocí této technologie se poměrně výrazně snižuje latence vstupních zařízení a hráč má daleko propojenější pocit z hraní. Dalo by se tak říct, že tento notebook nabízí ty nejlepší technologie, co současná generace grafických karet NVIDIA poskytuje. Displej notebooku má poměr stran 16:10 a rozlišení 2560 na 1600 pixelů, což je ideální jak pro hraní, tak i pro práci. Herní IPS displej se 165 Hz zaručuje plynulý a ostrý obraz. Notebook také podporuje externí displej s rozlišením až 4K. Díky GeForce RTX profesionální aplikace, jako například Photoshop, běží mnohem rychleji. Práce je tedy o poznání příjemnější. A v práci také pomáhá 14-jádrový procesor Intel i7 Rapture Lake a ultrarychlé 1TB M2 SSD úložiště. Jednou z výhod Aorus 16X je možnost rozšíření jak paměti RAM, které je v základu 16 GB, tak i úložiště. Takže notebook můžete snadno přizpůsobit svým potřebám. Notebook je vybaven všemi potřebnými porty. 2x USB-A, 2x USB-C, přes který můžete notebook i napájet, HDMI, čtečkou microSD karet a dokonce 3,5 mm jackem pro vaše sluchátka nebo reproduktory. Jedním z unikátních prvků tohoto notebooku je Aorus Beacon Projektor, který promítá logo Aorus na stůl. Stylový detail, co říkáte? Já bych tyto světelné atrakce klidně ožilil, ale věřím, že spoustě lidem se líbí. Chlazení WinForce Infinity udržuje notebook v optimální teplotě i při náročném používání. Můžete se tak soustředit na hru nebo práci bez obav z přehřívání. A zvukové projevy tohoto chlazení jsou na poměry notebooku více než slušné. Všechny nastavení můžete snadno spravovat pomocí Gigabyte Control Center. Od chlazení po makra vše máte na dosah ruky. Klávesnice má české rozložení kláves, ale nemá numerickou část, což může leckomu vadit. Výhody z toho plynoucí jsou, že klávesy můžou být normálně velké, což pomáhá ke komfortnějšímu psaní. Velký touchpad je také velmi praktický, pokud chcete pracovat bez myši. Přiznám se, že tady mám osobní výhradu k designu. Nelíbí se mi extra pocvícení hráčských kláves, ale uvědomuji si, že toto je otázkou vkusu, nikoli funkce. Notebook podporuje nejmodernější připojení včetně Wi-Fi 7 a Bluetooth, což vám zajišťuje rychlé a stabilní připojení k internetu a ostatním zařízením. Díky Dolby Atmos a kvalitním reproduktorům je zvuk na tomto notebooku nadstandardní, ideální pro sledování filmu nebo poslechu hudby. Baterie má kapacitu 99 Wh, což podle výrobce vydrží až 8 hodin při sledování filmu. Když však notebook zatížíte třeba hraním her, tak jde samozřejmě tento čas dolů. Navíc zajímavost baterie víc než 99 Wh je nepraktické, protože vás tím nepustí do letadla. Navíc je zde možnost nabíjení přes USB-C pomocí PD 3.0, což se hodí. Závěrem, pro mě osobně jde jediné negativum k přílišné teatrálnosti podsvícení klávesnice
ale uvědomuji si, že pro někoho to může být naopak přednost. Celkově však shledávám Gigabyte Aorus 16X jako opravdu úžasný notebook pro toho, kdo hledá výkon, přenosnost a moderní technologie v notebooku okolo 40 000 korun. Zbývá odpovědět ještě na jednu důležitou otázku. A to? Jde notebookem Aorus 16X hrát na kytaru?